A ty mě na poprvé řekneš, neřeknu, jo. No to ještě nebylo ono. Jo, já to takhle, no. Takže jdeme na věc. Kam jste schovali to zlato? Haha, tak přitáhneme. Tak, teď už můžeš začít naznačovat, kam jste schovali to zlato? Sranda. To budou napínavý zážitky dneska. Tak přitáhneme. Tak kam jste schovali to zlato? Myška, podrž mi to, prosím tě, to je zarputilej zločinec. Já se kouknu, jestli tady nemám něco, čím bychom ho mohli nějak povzbudit. Já tu mám nůž. Já ho stáhnu z kůže, chcete? Jo, toto, tady bychom to takhle On se rozvázal, no. Tak stahovat z kůže nebudem teda, no. Helejte, já tu mám kleště. Já mu budu trhat zuby, chcete? No to je pravda, kdo by měl rád zubaře. Já tu mám kleště. Ale jo, další už není. Kleště, které v prudkém žáru rozžhavím do ruda, no tomu to zhaslo. Nevadí, použiju svůj žhavý dech. Tak, jdeme na to. Hejte, já ho vemu do těch kleští a vy začnete řvát, jo, ať se s tím nemusí trápit sám chudák. Na 3, 1, 2, 3. To je jak u zubaře, to už jsem tady říkal. Prosím vás, já chci takovej řev, představte si to, jo. Velká přestávka, už je 10 minut pryč a učitel nikde. Takovej kravál tu chci teďka. Tak jdem na 3, 1, 2, 3. Ten řve jak celá mateřská školka, chcete ještě? Jo, tak jdem, 1, 2, 3. No a když jsme takto zločinci řádně pomučili, následuje transport do místního vězení. A co tu máme dál? Slyšte, kdo mi odpovídá otázku, co je toto za nástroj? Trichtýř, to je chytrá holčička. Samozřejmě, ano, je to trichtýř, ale jaký je to trichtýř? Na vodu! To, co? Ale houby. Jaký? Americký? No, už jste ve správné oblasti zeměpisu, ale americký trichtýř to není, je to trichtýř norimberský. To taky. Jak se používá norimberský trichtýř? Ty už jdi pryč, prosím tě. On tady je tak spokojený, že by chtěl ještě něco. Pojď sem, kluku. No jasně. To si předvedete zločince, řeknete mu udělej A, pořádně otevři tu hubu. Tak a trichtýř mu zarazíme do jícnu, kam až se to vyjde. Hele, chyť si to, nebo ti vyrazím zuby. Tak následně do trichtýře nalijeme 5 až 6 litrů osolené teplé vody. Následkem čehož zapustou už se nám břicho zločince a se nafoukne do neuvěřitelných rozměrů a musí přijít kat a zarovnat ho do původního tvaru, samozřejmě ocelovou tyčí. Hele, pojď, uděláme kouzlo. Já máchnu a ty mu ty hadry vyhodíš někam, jo? Tam bych nestál. Za něj. Chlapče, ruce za záda. Tak, nebo ti je urazím. Na 3 budem, jo? Už se připrav, prosím tě. Můžem? Hejte, 1, 2, 3. A to byl fofr zase. Mášte tam tož, aby to každý viděl. To mělo být kouzlo. O, to teda vidíte. Kam jdeš? Už tady zůstaň, nech to tam. Já myslím, že už se na to stejně vykašlem, to máme sekání mečem, sekání na špalku, tažení na žebříku za sucha, tady ten trichtýř. Zkrátka, provazy taky nejsou zadarmo, chcete ještě něco? Jo.